křičet nebo mě praštit. Být tě nebudu. Proč ne? Uleví se ti a mě taky. Když to chceš, vidím ti to na očích. Ne, nechci. Trošičku. Ne. Trošičku. Ne. O trochu víc. A dej sem ten pytlík. Ubal mi. Dej mi to. Ubal mi. Joey, dej mi ten pytlík. Dělej, dej mi jedno. Ubal mi. Bouchni mě. Bouchni mě. Ty jsi uhnul! Promiň, to byl reflex. Ježišmarja, hrozně to bolí. Nemohl jsem za to, když ti chce dát někdo pěstí, uhneš, sleduj. Co to do tebe vělo? Měl jsi uhnout, proč jsi neuhnul? To probereme cestou do nemocnice. Jo, jasně, když už tam budem, měli by tě vyšetřit reflexy. Je to prostě přirozený instinkt. O čem to mluvíte? Pojďme, co bys udělal, když udělám tohle? No.